dalšího si uděláme medvídka. Toho, protože děláme dětský dort, tak uděláme v kalhotách. Nebude to klasický medvídek. Tak, nejprve si připravíme těličko teda, a protože bude v kalhotách, tak těličko uděláme v barvě těch kalhot. S tím, že potom jenom uděláme vlastně ruce, nožky a hlavičku. Uděláme si zase těličko takový. Zas kužílek, doufám, že to je kužílek, že to neříkám blbě. Tak. To máme vlastně základ. Teďka si z té modré připravíme kapsičku a šle jakoby přes ramena. Takže si to vyválíme. Nařízneme vlastně dva stejně široké pruhy. Případně můžete, pokud si vyvalíte delší plátek, tak si můžete vyříznout jeden stejně široký pruh a jenom to rozdělíte na půl. Je to potom jednodušší, než řezat dva, abyste se trefili. Vidíte, že teď mi ta hmota docela ujíždí. Je ještě měkká, tak se lepí. A z tady toho vlastně vezmeme zase kulatou a udláme si kapsičku. Pojď. Tak. Tu kapsičku vlastně to jakoby zase naříznete. Teďka si tam přilepíte tu kapsičku. Když se vám bude chtít, tak si na to můžete dát třeba ještě mašličku. Nebo nakreslit obrázek. Tam se nechce. Tak, to nalepíme trošku, já nevím, tak zhruba do středu. A teď ty šle kšandy. Zatím si nařízneme jenom jednu stranu, tu budeme mít vlastně tu přední a tu zadní potom zkrátíme podle toho, jak budeme potřebovat. Takže ze zadní strany si je zase navlhčíme. Radši víc, než abyste to museli potom dolepovat, ale není problém dolepit až potom na té figurce. Tak. A tady hezky si to jakoby přilepíte. Tady to necháte jakoby trošku ve vzduchu, tam potom bude pod tím jakoby tlapka zasunuta. Takže to tak, aby ty kšandy vypadaly věrohodněji. A buď tam můžete dát knoflík, nebo můžete udělat třeba jenom důlek. Tak. Druhou, potom stejně daleko. Nebo když by na to přišlo, tak můžete udělat třeba potom, teďka byste mohli udělat tlapky. A tu druhou kšandu hodit jakoby z boku přes tu tlapku, jakože to má spadle. My to hodíme nahoru. Tak, ze zadní strany to potom jenom odříznete. A dáte pryč. Teď uděláme spodní tlapky, vlastně nohavice, kalhot a uděláme jenom chodidla. Takže si vyválíme dlouhého hada, nebo silnějšího hada, nemusí být moc dlouhý, stejně to zkrátíme. Takhle vlastně uřízneme jenom dvě nožky, které dáme takhle kolmo. Takže uděláme. Zahladíme, aby jsme tam neměli ty řezy. A buď to můžete nechat takhle sploštěle, jak jste to řízli, anebo to můžete normálně zase zmáčknout a mít jakoby zase znovu kulaté. My to necháme tak na půl. Tak, přilepíme. Nožky
vždycky můžete dát od sebe nebo k sobě, to je úplně jedno, jak se vám to zrovna bude líbit. Hlavně, aby to bylo jakoby podél celého toho tělička přilepené. Medvídka uděláme bílého, takže uděláme vlastně bílé tlapky. Hmota, když je takhle vlastně, když je na té podložce, tak ona osychá takhle z vrchu, ona jakoby popraská, takže ji vždycky musíte zpracovat zase znovu, aby se s ní dalo pěkně pracovat. Takže uděláme ty tlapky, vlastně ty spodní, stačí zase kuličky, jak to sploštíte, tak si to přiměřte, aby vám tam ta nožička hezky velikostně seděla, ta chodidlo může být trochu větší. A zase dvě stejně velké kuličky uděláme, aby nám to pěkně sedělo. Ať to pak nemusíme otrhávat dodatečně. Tak. Uděláme zase kuličku, sploštíme. Pokud tam máme nějaké ty otisky, tak to zase zahladíme. A druhou tak samo. U medvídka uděláme spodní tu nohu jakoby černou, tak jak tady jsme měli ty kolečka světle zelené. Tak tady uděláme černé. Takže vyvalíme kousek černé. A trošku zase zúžíme, aby ta nožička byla. Nezapomeneme přilepit. Nemoc, aby se nám to zase neklouzalo potom. Tak. Zúžíme. A takhle, jak máme tu tlapku, tak vlastně uděláme zářezy, aby jsme tam měli prstíky, jakoby. Jo. Tím máme vlastně jednu nožku a tu přilepíme. Tak. Dobrý. Tady jsme si tu tlapku ohli trošku, aby jsme to měli trošku jiné. Tak. Uděláme přední a ty zase uděláme úplně jednoduše. Nebudeme tam dělat žádné drápky, ani ty spodní vlastně černé části. Jenom tam naznačíme ty prstíky. Takže. Zase dvě stejně velké kuličky a úplně stejně vlastně uděláme kužilek. Teď už to budeme mít jako ramínko, tak to pořád platí, že to nebude úplně do ostra. Ale jenom taková jakoby zakulacená slzička, taková dlouhá. Spodní stranu trošku sploštíme, jenom tak opatrně, aby to zůstalo pořád kulaté. A uděláme zase zářezy na ty prstíky. Otočíme a můžeme udělat jakoby dlaň, že oni ty prstíky se potom jakoby stočí dovnitř trošku. Vypadá to trošku přirozeněji. Tak. A vždycky dlaně jdou jakoby směrem dolů, takže když to budeme lepit, nebo jako můžou být i směrem nahoru, ale když budu mít jakoby podél těla, tak dáme tu ruku jakoby takhle dlaní nahoru, když by se maximálně držel za hlavu třeba nebo tak.
Takže polepíme z vnitřní strany. A dáme tu ruku jakoby pod ten... pod ty švy šle. Zas pokud to nedrží samo od sebe hned, tak to radši podepřeme něčím. Jakože se třeba drží za ty kšandy. Třeba. A když to nedrží, tak to zase podepřeme trošku. Tak. Teď mu dáme ze zadu jenom ocásek malinký, jenom kuličku nalepíme. A na to nezapomeneme. Nalepíme to do středu a trošku připlacneme. Zas opatrně, když to budete přitiskávat, cokoliv, ty ruce, ocásek nebo něco, tak ať vám tam nevznikne jakoby důlek uprostřed. Třeba v té nožce to nevadí, tam jsme zatlačili záměrně a tím se nám ta nožička jakoby vyklopila trošku. Ale třeba když budeme tlačit tady, tak ať to nemáme úplně jakoby prohluben v tom rameni potom. Tak na hlavičku zase uděláme kuličku. A z té vlastně uděláme takový jenom, bych to řekl, takový protáhlý čumáček, jenom oval, jakoby. Že tu jednu stranu lehce stenčíte, ale jenom fakt jako, aby to nebylo moc. A když tam chceme, jakoby, udělat takový, něco jak zářez, třeba když bychom mu chtěli udělat tlusté bříško, tak mu prstem uděláme takhle, jakoby, podél bříška, mu zahladíme takhle jakoby tvar. My to nechceme teďka na hlavičku do kulata, my to jako tím prstem spíš tak zatlačíme, aby nám tam vznikl důlek, jakoby po všech stranách, že tady tohle to bude potom vrch hlavy a zbytek bude obrovský čumáček. Vezmeme si černou a uděláme mu obrovský čumák. Pusinku mu dělat nebudeme, tentokrát. Čumáček teda uděláme zase do středu a uděláme ho takový trošku větší. Zase ať máme trošku jiného medvídka. Teďka mám tu černou takovou tuhší, takže aby se mi to nezabořilo moc do té bílé, ať mi to nedeformuje tu hlavičku, tak to smačknu už v hlavě. Smačknu to už v ruce. A čumaček můžete dát buď kulatý, nebo z toho udělat jakoby ovál, anebo zase můžete udělat, palcem tlačíte a takhle prstama ze spoda, že máte takový trojúhelníček, vám vznikne jakoby. Jo, ono to je potom takový psí čumaček. My uděláme kulatý, anebo oválný, ještě se rozhodneme. Teď jsme měli třeba tu hlavičku moc rovně, takže jsem to vzala a jakoby jsem to... Tady jsem si dala prst, tam, kde budeme mít ty oči, a ze spoda jsem to jenom jakoby potlačila nahoru, takže nám vzniklo takové účko a ta hlavička bude potom líp sedět na tom těličku. Zas to zahladím, aby tam nebyly důlky od prstu. A přidáme ouška. Ouška udláme z takových maličkých kuliček jenom. Vezmeme kuličku kostici. Uděláme důlek. A můžeme to rovnou nalepit na tu hlavičku. Dáme to trošku jakoby šikmo, ať to není úplně u sebe. Tak a teďka vlastně to tam jenom tou kuličkou zatlačíme směrem dolů.
Nebo to můžeme potom přitlačit třeba touhle kosticí, když to budete mít trošku jinak. Ono je to celkem jedno, hlavně, aby to tam prostě drželo, aby to tam bylo přimáčknuté trošku do té hmoty. A druhé úplně stejně. Zase by měly být stejně daleko od sebe, aby to nebylo úplně, aby to nebylo do očí. Tak máme ouška a ještě mu dáme takové malinké očička jenom. Aby bylo vidět, že je veselý, tak mu uděláme očička jakoby takové mžurky. Takové obloučky jenom. Takže uděláme hada. Stejně širokého. Toho pak nožem rozřízneme jakoby no na půl. Ono se to dá stenčit potom i na tom. Na té postavičce už rovnou. Zase to nemusí být moc velké, takže to ještě zmenšíme. Ono, ty očička, pokud děláte jenom takové nevýrazné, tak čím tenčí budete používat ten váleček, tak tím líp pro vás vlastně. Tak, tu máme dva. Teď si to nalepíme. Jelikož nevím, kde přesně to bude pěkné, tak si polepím celý ten pás. A teď tam vlastně dám ten váleček. A hezky ho tam umístím tam, kde potřebuju. Uděláme takové jakoby obloučky, ty očička. Tady u toho fakt opatrně, aby ty očička byly stejně, jo? Abyste měli stejný sklon toho obloučku, stejně široké, stejně dlouhé ideálně. Protože fakt na tady tomhle tom, to jsou takové detaily, na kterých jde nejvíc vidět potom, že je něco nakřivo. A když máme vlastně přebytek té hmoty, tak vezmeme normálně jenom nůž a kousek ho odřízneme. Jakoby odřízneme ho směrem jakoby ze šikma a tím se nám stenčí. Když budeme mít teda ostrý nůž. Tak a zbytek dáme pryč. Tak, máme medvídka. Teď mu zase hlavičku nasadíme na tělíčko. Můžeme nechat trošku víc. Potřeme, ať se nám to přilepí potom. Tak, kdybyste chtěli, můžete ještě použít prachovou barvičku, růžovou, a dobarvit mu trošku líčka štětečkem, ale spíš takovým tím nerovným, ne takovým tvrdým, ale takovým tím na tvářenky třeba. Takovým štětečkem jenom po stranu.